Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství. A dneska jdeme na docela děsivý další korejský kult, který opět vychází teda ze série na Netflixu Zrazená víra, když nic není svaté. A dneska se budeme říkat o hromadné sebevraždě nebo vraždě okolo kultu pěti oceánů, který vedla Park Sun-ja. No tak pojďme na to. V roce 1987 objevili korejští vyšetřovatelé továrnu. Na jejíž půdě bylo 32 mrtvých těl. Byly rozděleny do dvou skupin. A většina lidí měli svázané ruce, něco v ústech, v nosních dírkách. A byly rozděleny prostě na několik skupin. Byli všichni, jak se později zjistilo, uškrceni provazem. A jeden z těch lidí tam byl oběšen, muž. Většina těch, zemřeli tam asi jenom 4 muži, z nichž jeden teda byl oběšený. A předpokládalo se na začátku, že on byl ten hlavní vrah. Jak to teda začalo? Ta paní Park byla taková milá paní a já jsem si začátku říkal, tyjo, ona to možná myslela dobře. A tohle je ukázkou toho, jak se sektou, vraženou sektou může stát i nějaká jako v fozovkách hezká organizace. Tak já vám to řeknu nejdřív z toho úhlu pohledu, když ono tak úplně není. Ta paní prostě vymýšlela to, že si neustále půjčovala prachy. Půjčovala si prachy od všech soukromých věřitelů a dělala to vždycky tak, že zároveň si z dalších půjček rovnou splácela ty úvěry, takže měla jakoby dobrý kredit, vlastně kredence, jakože, že prostě to splácí a že je to v pohodě. A takhle si napůjčovala prostě úplně jako miliardy prostě vonů, jo. Já nevím, kolik to je v Česku, ale prostě strašně, strašně, strašně peněz, jo. No a to byly ještě tehdejší vony, jo, prosím vás. No, ona vlastně měla takovou svoji komunitu, která říkala pět oceánů, kde měla školku, kde žili lidé a pracovali tam. Byla to vlastně taková i továrnička, vždycky měli několik různých komunit. A ona pomáhala chudším a slabším členům, kteří vlastně tam mohli přijít, něco jí teda půjčili a ona za to se o ně starala a zaměstnávala je. No takhle to vypadá hezky, jo, ale ono to opravdu tak hezky nebylo. Ti lidé tam samozřejmě věřili, že ona je teda nějaké vtělení boha, ona tvrdila, že měla zjevení, že předtím umřela málem na rakovinu, ale díky nějakému božskému zásahu přežila a od té doby ona je prostě vyvolená. No a přesvědčovala je tedy ke všem možným věcem. No. Tvrdila jim, že když odejdou od ní, tak umřou. Prostě klasická jako sekta, jo. No, jenomže ono to začalo být problematický, protože začalo přicházet na to, prostě těch dluhů bylo hrozně moc. A jeden z těch případů byla i nějaká rodinka, oni nalákali 4 nějaký teenagery nebo prostě 20 něco letý Korejce. Překecali je, aby od svých rodičů vybrali já nevím kolik milionů a dali je jim. No a to oni udělali a ty rodiče, když to zjistili, tak tam šli a jako řekli, hele, my to chceme zpátky. A byli docela brutálně zbytý. Takže na to začalo vyšetřování. Paní Park vzali na vyšetřovací stanici s jejím synem. A v jedné chvíli tam vtrhl novinář prostě a ona jako rádoby omdlela a ten syn jí odvez, pak byla rádoby v nemocnici, o tam ty taky utekly a pak prostě zmizely. A nikdo nevěděl, kde jsou a kde jsou všechny ty prachy, zůstalo dost obětí, ale ona odešla i s nějakýma jako svýma zaměstnancema, jo? S nějakou částí svého kultu, třeba 40 lidí. Ale těch zbytek, ty další stovky, ty prostě smůla. Zmizely i ty děti, které naštěstí, teda to je jediný štěstí tohohle kultu a tý Parkový, teda to jí jako dávám v nebíčku jako plus, že nezabili ty děti, jo. Že prosím vás všech těch, já nevím, 30-40 dětí, že našli pak někde jinde, jo. Naživu, no, nějaký školce, nějaký farmě. Takže to je docela dobrý. No každopádně ona odvezla ty lidi do nějaký tý rozestavený továrny a tam jim řekla, že se budou muset schovávat na stropy, ve stropě. No a měli nějakou kuchařku, která jim tam podávala rýžový jako koule, prostě občas tam jedli. Jenomže tam bylo strašný horko, oni tam byli docela málo vody, měli tam nějaký svůj kbelík na moč a tak, prostě všechno tam měli na žití. Jo. Nevíme, jak dlouho tam byli, ale asi tam byli přibližně 5 dnů, než zemřeli. A pak trvalo 4 dny, než je našli, mrtvý. No a
Prostě ten případ byl hrozně záhadný, jo. Všichni si mysleli, že to byla teda hromadná sebevražda, zároveň tam byly nějaké ukázky, že asi úplně ne. Pak podezřívali toho oběšence, že on je všechny zabil, jenomže on byl taky divně uškrcený, takže tam musel být někdo další. No prostě byla to záhada, jo. Já vám řeknu teda, co nakonec plus minus zjistili lidi, jo. Oni našli pak rozstřihaný nějaký vzkazy, který si tam někteří z těch členů psali. To bylo jako nechutný. Oni si je pak rozstřihali, roztrhali a rozházeli. Ale tam bylo napsané něco jako buď potichu, dělej, že se nic neděje, pět z nich už je mrtvých, myslím, že do večera budou mrtví všichni, čekej. A to nevíme, kdo komu přesně psal, jo. Ale zdá se, že během těch pěti dnů, co oni tam teda byli, tak začali být dehydratovaný, prostě velký horko, schovávali se tam, začali být děsně unavený, vyčerpaný. No a pak v nějaký chvíli prostě začali teda část těch lidí, skupina asi mužů, začali potichu ty vyčerpaný vlastně členy jako škrtit. A prostě vlastně jako skyněc zacpali a prostě zabili je postupně. A to bylo právě ten vzkaz, jakože potichu právě nehybej se, dělej, že nic neslyšíš, jo. No, ta paní Parková zemřela jako první a to bylo taky dost zvláštní, že jo, protože sektář většinou málo kdy umírá jako první. No, většinou umírá jako poslední, někdy umírá uprostřed třeba v nebeský bráně, jo, ale že zemře první a ještě na ní našli různý stopy, že se bránila, jo, že jí zbyli, že s ní mlátili. Takže jí nejspíš napadli. No, vypadá to, že se tam někdo možná částečně vzbouřil v jedné chvíli. Každopádně všichni postupně byli uškrceni, v 12 ženách bylo nalezeno semeno, takže tam ještě znásilnili, dokonce nejspíš až po jejich smrti. Na základě teda toho vyšetřování. Hrozně dlouho se nevědělo prostě co s tím. Pak objevili, jedním ze svědků se zdál být manžel tý Parkový, že logicky, který v tom nějak figuroval, ale který tam jako rádovi přijel a tak dál a o tom si všichni mysleli, že teda on je ten vrah. Ale on byl taky najednou na útěku. A pak najednou přišli na policii po nějakém zase ještě roce a půl 6 týpků a přiznalo se, že ho zabili a že ho pohřbili. A řekli vyšetřovatelům kde. A to byli z toho ty policajti už úplně jakože WTF, jakože proč to dělají. No a zdá se teda, že tam původně jich třeba vlezlo 40 na tu půdu. Pak část z nich teda se rozhodla, že to změní, že jako zabijou ten zbytek. Zabili teda tu Parkovou, zabili i její děti. Všechny, byli dospělí teda. A vlastně měl v tom ruce jako prostě ten její manžel, jo. A další chlapy, který tam měli svoje manželky asi. Takže oni se zbavili všech těch svých jako žen a sebrali prachy a odjeli. A z těch nějakou dobu žili a pak, když ten týpek chtěl odejít, to teda oni tvrdí, tak ho zabili. On teda určitě nebyl nevinný. Jenomže nakonec se zjistila ještě další šílená věc. Jo. Ona teda paní Parková byla samozřejmě ujetá. Jo. To jako není, že by byla nějaká hrdinka nebo mučednice. Jo. Ona, kdo ví, jaký prsty, kdo ví, co všechno, taky ona v tom měla. Jo. Ona se považovala za vládkyni pěti oceánů, celého světa a tak dále, takže asi by byla dost jako ujetá. Ale no nakonec se zjistilo, že tato sekta pěti oceánů je ještě napojená na další korejskou sektu. To je úplně jako už bizár. Církev spasení, o který vám taky brzo budu natáčet. A tu vede zase nějaký jiný sektář, který to právě založil na tom, že posílá svoje jakoby věřící nebo svoje jako představitelé do různých oblastí a tam měli za úkol skrze soukromí půjčky vydělávat prachy. A právě v té oblasti, kde působila paní Parková, byl tím zástupcem, no, kdo jiný než paní Parková. Takže takhle ona začala a posílala ty prachy vlastně jemu. Oni pak objevili i dopis, že ona se schovávala na té půdě a psala tam něco, jakože až se vozvou oni, jako, takže to bude všechno dobrý, protože on jim dá nějaký ty prachy, jo, nebo tak. No a oni jim odpověděli, že ani náhodou, že fuck off. A tehdy, když asi dostali tu zprávu, tak někteří se rozhodli proti ní zbouřit. Protože ona jim slibovala, že to dopadne dobře, ale nedopadlo. Celý ten případ je opět jako otřesnej. Zajímavý na tom, jak je to celý záhadný. Podívejte se na to vyšetřování. Netflix to opravdu zpracoval dobře. Jinak zase tolik zdrojů světových o tuhletý sektě není.
což je taky zajímavé možná tím, že se to stalo v 87., tak pochopitelně tehdy ještě internet úplně jako nejel, aby se to tam objevilo, ale já jsem jako byl v takovém pokušení začátku, jsem myslel, že paní Parková to dělala jako s dobrým úmyslem, ale nejsem si jistý, jo. Na druhou stranu ty děti vypadaly velice veselé, na ty děti teda nešahaly, jo. Ty děti zdá se nebyly a byly veselý, jo. To je asi jediná výhoda, protože dospělí ty to měli tvrdý. Já jsem zapomněl říct, že samozřejmě to byla sekta, ve které se dělalo třeba jednoměsíčně povinný pokání, během kterého paní Parková sledovala, jak se věřící navzájem bijou a očišťují se od hříchu. A prostě když se mlátili, ona vždycky ukázala, kdo je nejvíc hříšnej, tak jako říkali, to tě nebiju já, to tě bije Bůh. Takže to byla násilná sekta, ale díky tomu, že nebyla aspoň děti, tak paní Parkové částečně odpouštím. Myslím si, že to je jedna z takových těch sekt, kde no nevím, u mě si získala sympatie, že zachránila ty děti z nějakého důvodu. Ona teda asi sama ani nechtěla s nima všema spáchat sebevraždu, což je teda taky docela zajímavý. Ale bez pochyby byla mimo, no. Ale vidíte to, tady je problém, že ona tím už byla šílená a zapojená do další sekty a ještě měla spousta dalších lidí a jako ona posílala lidi, ať někomu vyhrožou násilím, jo. Takže ona na násilí toho se asi nebála. Ale jako to je typický prostředí, kde se ještě může objevit to, že vemte si, ta skupina lidí, ano, oni věří všichni, že ona je ta bohyně. No a když přijde jiný moci vládce, který prostě její manžel, který ji zavraždí, no tak asi co jako, no tak on najednou, jo. To je právě to ono, když lidi jsou tak zmanipulovaný, že uvěří nějaký osobnosti, absolutně, a klidně pro ně udělají cokoliv, zabíjet, tak ono vlastně není tak těžký převést, no přenést tuhle ten pocit z jedné osoby jako na druhou, vlastně změnit jako toho svého vůdce. No, tak to je na tom podle mě to nejvíc nebezpečné. A vidíte to často na tom, že lidi, co spadli do sekt, většinou třeba koketovali už předtím s nějakou sektou, nebo dost často lidi, co pocházejí ze sekt, třeba děti jehovistů samozřejmě hledají nějaké náboženství, ale dost často právě dojdou zase na nějaký sekty. No jo. Tak tohle byl ten případ, no. Mě by zajímalo, co si o tom případu myslíte vy. Zajímalo mě, jestli sledujete i ty jiný korejský sekty. Já jsem rád, že Shin Chonji, teda, který se tady rozšiřuje, je o něco mírnější než tyhle ty fakt psychosekty. Minule jsme měli to, jak ono se to mělo, JMS, to bylo taky jako docela masakrozní. Budu vděčný, když podpoříte můj channel, v popisku uvidíte nějaký informace, můžete se podívat na Hero Hero, kam jsem dal teďka originální novou reportáž, šli jsme znovu za tím týpkem z Loving Hutu, ale byly tam dost citlivé informace, takže jsem to prostě nemůžu to vydat veřejně, takže je to jenom na Hero Hero a budete se podívat na nějaký knížky, které vydávám a tak dál. No. Děkuju vám všem za pozornost, za to, že komentujete, že sdílíte a já doufám, že hlavně dáte pozor na sebe a na svoje rodiny, aby se jim nikdy nic takového nestalo. Je to prostě smutný. No. A vidíte teďka, jak ta královéhradecká sekta guru Richard, jo, to je prostě něco podobného akorát tady. Takže i tohle se tady normálně děje všude v České republice. Je tady spousta takovýchhle magorských sekcí, třeba ne tak velkých, ale že tam je 30 lidí, to měl vlastně jako ten Richard taky. Že jo. A vemte si, že ten kutnohorský fanatik, jak to je teď všude ve zprávách, tak ten, tyjo, dělali rituály 2012, skončili jejich rituály na hradu Houska, jo. A pak dále ještě byly věci a pak někdo umřel, tak oni to vedli třeba 20 let, bylo tam zapojených 30-40 lidí. A někdo to netušil. Tak se vemte, kolik toho tady je všude ve okolí. To je masakr. Tak se mějte hezky a dávejte si pozor na sekty. A užijte si léto.